A tady mám už dospěláckou botu, nebo dospělácký capáček. A tady je potřeba přidat, teda, protože to je jako velká noha, toto je konkrétně skoro 2,40 moje, tak tam vlastně mi na každou stranu 2 cm nebo centimetr stačit nebudou. Jo, takže jsem zjistila, že čím větší noha samozřejmě, tím víc je potřeba přidat. To znamená, u té dospělácké boty kolem té 40 určitě už se vlastně na každou stranu k naměřenému nártu přidávají 3 cm. Jo, 3 cm tady, 3 cm vlevo. Tady jsem přidávala centimetr, klidně přidám 15 mm. Jo, ten centimetr je taky málo. Takže 15 mm, tady a tady 30. Jo, aby to mělo nějakou vůli. Ten svršek, jo, aby to nebylo úplně na knop. A co se týká těch vlnovek, těch vlek, tak tady je to vlastně taky 3 cm a tady je to 2,5. Tady je to centimetr. Takže tady si uskočím 3 cm, tady můžu 2,5, klidně 3 by to taky sneslo, může být, takže 2,5 určitě, takže 25, tady je to 30 teda, uskočeno, až tady vlastně se bude rýsovat, jo, takže tady. A je potřeba, tady je vlastně bod, u kterého začínám rýsovat tu vlnku, a to je vlastně ten bod na nártu, kde mi vlastně nárt přechází v holeň a je to moc vysoko, jo. Trochu to tam pak táhne, takže je potřeba tady zase jakoby uskočit směrem ke špičce, takže tady tohle je centimetr. Takže 10 mm se vrátím zpátky ke špičce, aby tady trošku byla vůle a bylo to volnější a nebylo to tak napevno. Jo? Tak, co se týká potom ještě té paty, tak tady jsem měla vlastně nějakých 33 cm na 8, ano, a to bylo málo. Takže těch 11 cm si myslím, že by bylo úplně super. Zase by bylo možná lepší to zkusit. 8 bylo málo, já jsem to snižovala vlastně ještě z 9, takže to bylo 8, 10 určitě, 10 cm ta pata určitě. Ono se to tam trochu ztratí, takže ta pata fakt nebude takhle moc vysoká, těch 11, ale dala bych tam. Jo? Takže obdélník těch 33 jsem já spočítala krát 11 cm a těch 33 je vlastně odsud, od tohoto bodu po tento bod, jo. Takže já jsem si vlastně tu patu lehce zanořila vlastně směrem jakoby pod ten svršek, který mě vlastně končí zde, jo. Takže tady potom je prostě nějaký 2 cm, třeba se to bude překrývat, jo, což stačí. Jo, takže vlastně zhruba do půlky té stélky musí ta pata jít, jo. Takže toto já jsem si změřila, že je 33 cm a je to ten obdélník 33 krát nějakých 10-11 cm. Bylo by dobré to zkusit, než to budete šít na ostro a jako ve finále super. Není to zase taková katastrofa, vypadá to docela dobře a tady tyhle teda už se budou muset asi podlepit, aby to neklouzalo, aby se v tom dobře chodilo, aby to trošku chránilo před tím povrchem, protože dospělý člověk už by s tím mohl mít problém, že ho to třeba bolí ty kamínky nebo tvrdá podlaha a podobně. No, takže asi i vlastně nám to díl vydrží, jo. To malé dítě to z toho vyroste, ale dospělák to bude mít na dlouho, že? Takže když to podlepíme, bude to určitě lepší, protože to nebude prošoupaný, jo? Takže to je za mě vše a já myslím, že je to celkem jednoduchý, dávat pozor vlastně přidavky na švy. Tady tuhle hranu si můžete buď olemovat lemovací gumičkou, to znamená, že nebudete přidávat na šev, anebo naopak si to sešijete zevnitř ze 2 vrstev látky, otočíte a naopak teda tady těch 5-7 mm přidat musíte, abyste si to neskrátili. Jo, to stejný vlastně i na té patě, ten obdélník kolem dokola té boty.
je vlastně taky sešitý zevnitř. Ještě tady jedna věc, já tady mám tu gumičku všitou zvenku, ale ona by byla dobrá, aby tam byla vlastně našitá zevnitř, jo. Protože kolem té paty, kolem toho kotníku to prostě bude odstávat, jo. Pokud je to takhle klasický capáček, tak to prostě odstávat bude. U těch dětí, u té malinké nožičky, tak tam by to odstávat nemělo, jo. Ale zase, taky se dá tady za patu, klidně i zevnitř, našít gumička. Jo, u toho dospěláka taky, pokud by to bylo teda vyšší, toto je těch 8 cm a to je málo. Takže o nějaký 3 cm vyšší by to mělo být. A zase si tu gumku buď všít dovnitř, anebo si to sešít vlastně, všít tady tak zevnitř. Přímo jako na tvrdo, na tu látku, ale není to takhle hezký. No, takže při tom šití si na to pamatovat a všít si zevnitř tu gumku, anebo si to olemovat lemovací pruženkou a trošku si ustáhnout. No, nebo si to nějak vytunit. Tady se dá udělat tunýlek, do toho tunýlku se dá navlíknout gumička, která se dá tady přes průchodky třeba vzadu vytáhnout ven a přes brzdičku si to vlastně můžete tady vzadu stahovat. Jo, úplně na pohodu. Ta bota klidně může být takhle koncipovaná, jo, může být třeba i klidně sešitá, jo, já to mám vlastně, že to otevřu a tady je to na volno, jenom jsem si sešila gumkou k sobě ty cípy. Ty můžou být třeba natvrdo sešitý takhle jakoby k tomu svršku a tím, že ta pata bude volná a bude tam všitá gumička kulatá třeba, která bude začínat vlastně tady v tom rožku, povede vlastně přes průchodku ven, druhá strana to stejný a vzadu za patou můžete mít prostě průchodky s brzdičkou, nebo si to můžete hodit vlastně z vnější strany kotníku, to je tady, jo, taky vlastně udělat tunýlek a zas gumku, která povedeme odsud, sem přes průchodky, odsud sem přes průchodky a na té vnější straně může být vyvedena ven a zase zapínání na brzdičky, jo, nebo stahování na brzdičku. S tím, že tohle může být natvrdo přišitý a mělo by se do toho dát v pohodě vlézt. Jo, tady je vidět vlastně, že tady mě to táhlo, to znamená tady ten centák, posunout to dopředu, tady tohle, určitě, jo. Tady s tím se dá kouzlit, dá se to udělat klasicky jako klasický capáček na více způsobů, takže už je to pak jenom na fantazii. Tak se mějte.